Tak nějak si už s manželem tady s Pavlem nemáme co říct. On se chová jako malý dítě, on nic nebere vážně, ze všeho si dělá legraci a myslím, že je nezralý. Tak tomu taky něco řekni. Máš pravdu, Maky. Nepoznám, kdy hraje a kdy mluví vážně. On je herec, víte? Třeba nám to prospěje. Co? Přestávka. Pořádáme tady koncerty, kulturní akce a firemní večírky. Ale napadlo mě, není to málo? Zatím se moc lidi na divadlo nechodí, ale... Nebojte se, oni přijdou. Druhou půlku budu hrát nahej, to zabere, lidi jsou zvědaví. A scénář? Nebude vám tak daleko, to je smutno. Budu bydlet u babičky. Vy jste od jeho vystů? Ne, já jsem z pojišťovny. Dáte si s náma špagety? Špagety nejím. Dáš si s náma špagety? Teď jsem na ně dostal chuť. Někomu evidentně vadí, že tady zkouším. Nevíte komu? Komu? To se ptám já vás. Kdo není podepsaný? Je to anonym. Sluší vám to, když takhle decháte. Nemilí, že se vám líbím. Chtěla jsem se domluvit, jak to mezi náma bude. Teda, jestli něco bude. Tak nebudem se tykat. Jasně. Přestaň s těma ksichtama. Kultura je za trest. Malý peníze, velký problém. Chceš se se mnou vyspat? Jako teď? No. Jo.